Make me seven money, won't that the bell? Jump up, fire up and shut! We shot you in free! Takže
Thank you.
Ale vypadalo to zajímavě. Dneska dáš dva. Je tam. Stačí dva, vole, první. Jinak zub normálně nepije pivo, zub pije kofulu. Kdyby se nemáme kofulu, musí dneska vypít pivo. Rekord je 23:31. To má na hlavě. Do minutu seš úplně v cajku. 3, 2, 1, 3. No, tak můžeš. Další kapela hraje asi za tu hodinu. Prosím vás, řízení, tak se běž napít. Takže, kdo měl řízení, tak sama, hol. Tak. Ale pěkně se krcát bude. Jednou jsem ho viděl a je to velký. Vypadá to, jak to porad. Nachystá se seky. Tam hoďte spolu. A je to tady. Teď. 1:27.75. No tak nečumte a něco řekněte. Od nás. Od nás. Můžeš tam nebo tam. Od nás. Se klidu ještě na druhej neotevřeného. Pokud se světový rekord vypítí zavřeného piva na čas. No, pojď. Otoč se tam hned mě, vole. Zváváš to? Sračka to vzdal! Neradí! A šel do toho! Vodička má nový způsob. Říkáme si otevře obě. Jedna by si je prvělý a druhý si na ně rouchat. Tak jsem zvědám. Tak jdem! Ohoho, takže je to jinak. Kapou dole! Kam to ješ?
Ale sa to nenagrcalo. Ešte, ešte dva hrty, ešte. Ešte, ešte. Tak si odpočí. Nebo si odlož. Netrap se, odlož si. Můžeš si vzít sebou. Chceš nám se kolena říkat? Mestr na závěr. Na prvnou skrčenou. Proč? Myslím, že vyhráte první. No ale máme tady další ceny, tak to toho, ne? Nebuď sračka. Pojď, dívej se, jeden, druhej, je to legrace, časoměřič, zmáčkne mobil, který mu leží v tampu, když to cigaret, vůbec ničeho se nebojí, teďka na chůd, jo. Sežer to s tou skrinkou. To se najde. Tak nám padla basa. Teď. Díky všem. Je to tady nějak sečten. 57.35. Vyhlásíme a pak už bude dneska jenom co? Sranda. Dobrý desetiny. Tady je dobrý desetiny. Tak, myslím si, nej, co tam máme na chystaný jeho telefony. To mám na jiném smíráku. Tak ti není zima.
Roce dzidzice 1-2, chwała cię z obrażeni, a z prstem w premieru powitę. Także, po emocji, ten mi wika, że ma zaduchu Aginu. Aginu! Spraczak, a bieramy na flagu. Ten taki do spraczaku. A to si zapal cigáro. A buď zdrav, a to mě zbylo a to hodí mezi lidi. Díky! Já se vůbec neslyším a je tam, mám tam moc bicí zpěvák. Malinko víc, jo, dobrý. Jste tady, já na vás vůbec nevidím. Koskej, konečně vás vidím. Pekle jsou ty hálej, schopne pár a stoupá, rastu na to dávej, tak to s náma houpá. Takhle jsou ty válej, schopné pára stoupá.
jinak má, nesmí ten pospíchá, záleží na každém, kdo jak si to namíchá. Pekle sudy válej, skopne pára stoupá, rastu na to dávej, jako sama houba. Pekle sudy válej, skopne pára stoupá, rastu na to dávej, jako sama houba. Maličku časovou tíseň. Frau Vogel, Rau! A na pasnika! A na pasnika! Každej chlapáry je strach, čudnou kůra se lepí vrát. Víte, nekámo se zamí, ať kdo ví, co nezpraví. Víte, líny pak nastanou, ty co nechtát už nevstanou. Když pak zazpívá se baví, odbývá, že vypráví. Jedině sám taková, paní Bodenauková, já to umím a to znám, já přízeň taková, jak léta jdou, všechno poví a jednou, když se ráno probudí, už jenom zásoba svým, pán Bůh nejde do toho dost, aby nám do 30 rost, starý vrk už nevěd, sám již nejde jako je. Jedině sám taková, je to tady, padej kluby, lidský hlavy, Praga, Sýra, dohromady.
lidský hory, prach a síra pohromady, a jak to bude dál. Velká žavá dáma, která nemá ráda lůzu z chodníků. Pohupu morálky mě nezdravíš, jak vzpomínej víš, když jsem tě bral důle ze zadu. Křičela se já páťa baťu, jak to mě viděl, co tebe měl. Si maličko odlažím.
oči, ty její kouty krutý jsou. Nech jim nesrzlej, a srdka férka nocí jdou. Maxfiliandra, nějaká lice tu poklouká. Neměla spodra, jen metrej do ucha ti zabrouká. No tak ještě nekoň spát, oni budou si tak trochu hrát teď s tebou. Bílej šál a šaty černý krajkový. Umej se a pojď, já ukážu ti věci takový. Na kolem kříže noční chrej, bude to lano a ty hudlavej. Pál sám dodá Johann Strauss, přijdou Filipe si Mickey Mouse. DJ dá tam tuhej hals, jak to vládá. A srka farka nocí jdou. No tak ještě nekoň spát, oni budou si tak trochu hrát teď s tebou. Upozornit na jednu základní věc. Došlo k takovému malému milníku tady v Zvěně na plakátech. Víte, na mladé jste zvyklí prostě
máte tady jeden baťák zdvojitýme, ale my jsme baťák zjednodušíme, prosím vás. Samozřejmě po skončení koncertu, druhý den, třetí den, pátý den, můžete nám psát na internetový stránky, opakuju, jednoduchý V, baťák, www.baťák.eu jako Evropská unie a trička, to je mezi prvníma, samozřejmě. Další věc, naše propagační materiály, plakáty a trička jsou tamhle u Batise. U Batise. Ve stánku, nejhezčí tričko na, na štangli, poznáte ho určitě přesně. A proto můžeme pokračovat, hned jak si všichni povíte tričko. A nebo ne? Dobře, jedeme dál. Porcelánový! Jo. Koně, tak, tak klidně koně, ale můžu, děkuji. Díky moc, že jste hodný tady. Díky moc. Koně nadále.
Umíte táhnout všichni za jeden pro vás? Tak to se teprve uvidí. Konopný lana, tady už něco vydrží, zkazenej den, na širý den si moc kůží. Nebedu dýt, cízi brzo, popletou a chlapi z ludy, baví se do skalů letou, když svoje lodě proti proudu táhnou. Na co když je kamenů, proč je nám to i počas se hlavnou? Otroci řeky, prata špína tvrdá, jsem jediná jída, je tamhle smrti, jsme jeden a tak si žijou, ze dne na den tisíc let, uroci pijou, jak bylo by to naposled, když svoje lodě proti proudu táhnou, navzdory všem kamenů, proč jenom touhy, počas se na dnu, otoč se a podívej. Není to lehký, ve světě lží a poloprav na břehu řeky, harmonika zašla rád a toho léta, vítr stopy zahladil se jako vodi, už nezbývá na tolik sil, když svoje lodě proti proudu táhnem, navzdory všem kamenů, jednou si každý, až na to sáhnem, otoč se a podívej. Nebe je temný a mnohem níž, je vlku dávnej korál kor, a já tu marně hledám kříž. Když se zarovná, se nám ztrácí, lidi jsou anděle a nepotrace, a každej dobrej skutek sílu vrací. Může být? A jdeme! Vlastní pozemský styl dálze, už starost nikdy víno hladí po tváři, jak spagety zbíjí. Kde víno tebou proteče, jak voda, dobrý člověk je dobytá. Korida tě však ti rozválí, chod jak růže, zemený skůže, každej si dělaj, co se může noci, horký noci, ti vaří žiláke. Tak kdy je maňána od rána do rána jedné, která by chtěla být prodána za mě. Že mi zpět na plnách slunce září příklady to zpívají slavíci server za rakedrón to nejdá Espanjol a měj mi to seniore co pod favor server za rakedrón to nejdá Espanjol teplý tóny mají zvony v kastelu. Fajče, jedno slovo stačí a jdem s vámi. To nás baví, z toho se sakra dobrej tým. Kdy jdou jedinou ranou, my dva všechny mejky teď držíme, my na to díká stejky znanou. To rád o něco s tím. Na plnách slunce září příma, teď už zbývají slavíci, server za rakenou. Florida, Espanol, na Davy to seniore, co po komor. Server za rakenou. Corrida Espanol, teplý tóny mají zvony v kastru.
Takže svých koníček vám byla tam kávaťák z jednoduchý té porodíka. Začnu představovat od nejmladšího člena naší kapely Benjaminek. Je to Martin Havel z Animory Mundus. Další kytara, neméně dobrá, neméně rychlejší, která všechno hodíte do naší kroniky, to je takzvaný kronikář, Kamil Hrach! Jdeme další kytara basová, která tvrdí naši muziku, tak jak má vypadat. Basa tvrdí muziku a vůbec se naše Ivan Mann! Díky. A přejdu si tady dozadu, protože vy ho nevidíte za celý večer, koukáte jenom na to předu, ale tady za náma vidíte to srdce, který nás jenom zabil dopředu. A nikdo jiný to není než Petr Pájit! Ještě bych chtěl poděkovat jednomu členovi, který tady není vůbec vidět, není na jevišti. Je to kluk, který s náma jezdí, hlídá nám zvuk, dělá to různý věcí, co se týče kolem toho. Je to Martin Vyšinger, poděkujte mu taky. Díky moc. No a na závěr mi dovolte, abych představil lídr naší kapely a virtuóze Míru Koutíka a Jasper Navojte. Díky moc. Takže s váma určitě plavaťák. Těším se na zkazy na stránkách, těším se na další stras a těším se na to, že se potkáme u stánku, protože máte co? Žízeň! Aj, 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 žízeň! Ahoj. Vidíte, tady jsme na poslední. Mějte se skvěle, užijte si dnešní večer na první kule. Ahoj. Vidíte? Koši, děkujem. Hočeš tak jak je, já pro nás zájem.
nemá. Thank you.
Did you leave them when you were kids?
vydražíme.
My way.